Takže já jsem Láďa a myslím si, že dneska se nejvíc ožere Milan. Já se nevožeru, lidi, já nepiju. Aha. Dneska. Today. Dneska. Zítra. Dneska jenom. Máme tady podcast Very Nice. Very Nice podcast, číslo 87. Jsem slyšel dobře? Jsi slyšel super. Super. Podcast číslo 87, kam přijde kdo? Rohony. Rohony. Rohony je vlastně rapper. Je to rapper. A jakoby... Vše uměl. Byl fotbalista, už není. Mm. Dělal TikToky, už nedělá. Mm. Rapoval tak jako hodně artově. To dělá pořád. Ne, on říkal, teď u vás říkal, že to zjednoduší a mně přijde, že to zjednoduší, jak rapuje konkrétně, teď to jak jako... No to jo. Byl v Edictu, už není. Takže jsou možná věci, na které budeme nějak narážet, nějakým způsobem. Na začátek musíme říct, že herohero.co/verynice, tak tam je 35% sleva celý léto. 20 nevydaných podcastů. A celý archiv. Hmm. Který je prostě masivní, nemá to, obdoby. To teda. Možná má, nevíme. Neplatíme si toho moc. Víš co? Šetříme. Šetříme. Inflace. Všichni šetří. Ne, jo, inflace. Takže těšíme se na Rohonyho. Každou chvíli by měl dorazit. Já pro něj skočím. Hop. A těším se. A... Ještě něco jsme chtěli pivo? Říct. Ještě něco jsme chtěli říct. Nevím. Chtěli jsme říct. Co jsme? Na disko se připojte. Ano. V popisku pod videem je link na Discord, kde je nejlepší komunita. Já nechci říkat tady to nejlepší. Naše komunita. Naše komunita. Pevná. Je tam naše komunita, very nice komunita, je to very nice Discord. Jsem nad tím přemýšlel, myslím, že ten Discord, že to je budoucnost. No, jako... Jako ono, hodně lidí má Discord samozřejmě. A oni ty streameři, oni jsou chytrý, přišli na to dřív. Podcasteri nemají moc Discord. Zatím nemají. My už máme. Yes. Jsou tam speciální zamknutý roomky pro suby s Hero, mm-hmm. který jsou prostě narvaný vědomostma, zkušenostma, zábavou. Diskuze. Diskuze. Každodenní jsme tam všichni. Jo. Fajn, co mám. Mám za sebou dobrý release. Teďka nedávno, takže se mám... Toho dobře. Klipu s Toxem. Toho klipu s Toxem. Yes. Stalo to hodně práce, hodně času. Už je to rok a půl vlastně. Starý track, takže... Aha. Konečně to je venku. A co na tom tak trvalo? My jsme to pořád tlačili do alba, jelikož to album... prostě trvalo, než se to album nějak poskládalo a pořád jsem čekal... kdy bude správná chvíle, kdy budou ty tracky jako dobrý, tak abych byl spokojený s tím a mohlo se to vydat a toho Toxe jsem chtěl na album a ne jako samostatný track. Uh-huh. Nakonec to vyšlo jako samostatný track, ale patří to k albu. Který bude. Který bude. Uh-huh. Který bude. Máš to rozdělaný. Už se to mixuje. Už je to v dobrý fázi. A kdo to míchá? Míchá to Martin Havlen. Mm-hmm, od Labela. Je to on, ne? To je jeho brácha, myslím. Aha. To je Tomáš Havlen. No. Takže oni jsou dva Havlen, kteří dělají... No, právě. Hudbu. No, tam byla taková vtipná věc, že 8Kid mi doporučil Havlena. Mm-hmm. A ty jsi spletl. Já jsem je spletl. Takže jsem napsal tomu Martinovi. Mm-hmm. Ale nakonec 8Kid mi říkal, že... Oni vlastně jako dělají podobnou hudbu, nebo jakože kvalitní zvuk. Hmm. Takže tam to bylo úplně jedno. A jsem s tím jako spokojený. Já jsem nechtěl nikoho ze scény. Proč? A nevím, nějak mi ti lidi vadějí. Jako lidsky? No. Ta komunikace tam je úplně jiná, než s tím Martinem tady. Hmm. Vlastně jako není tam žádná ta hierarchie... Vlastně mluví s tebou úplně v pohodě. Hmm. Není to takový to, čo, bráško? Čo? A tu hierarchii jako cítíš, jo, v komunikaci? Cítím to hrozně. No. Jakože ti dávají najevo, že jsi malej. No ne, jako, no vlastně jako jo, ale to je tak asi úplně jako napřímo řečený, ale jo, cítíš to tam, prostě jakože nejseš ten velký rapper. Jakože tě neberou vážně. To si nemyslím, spíš to potřebuju dát najevo, jakože že já jsem spolupracoval s tím a s tím. Takže
já mám vlastně nějaký slovo a nebude s tebou komunikovat na té rovině, jako komunikuje ten Havlan třeba. Který jako dává všechno bokem, že jo. Tak od Toxe to třeba, nedělá. Ne, nedělá vlastně. Ne. Tam jsem to necítil. Mm. Tam to bylo v pohodě, to bylo takový táta, no. Mm. Pobaví se v klidu úplně. Tam to tak necítím. A vy jste se znali už předtím? Znali jsme se úplně jako nějak okrajově přes Jezuse. A pak se nějak objevil ve studiu, já jsem říkal, že mu chci pustit album. Mm. Ale to bylo album ještě v nějaký jako... Není to album to, který je teďka. Tohle album, co teď vyjde. Jo, to není to album, co jsem pouštěl. Vlastně ty tracky se tam vyházely, nějaký se přidali. A ten jeden track ho bavil, ten Rossignol ho bavil, jako celkem se na tom ujebal. A říkám, tak to dej. A on, že teďka jako nedává, že až na to bude... Že jestli to má klapnout, tak to klapne. Takhle to řekl. A pak jsem se objevil v Příbrami, kde mě pozval vlastně Prýdeny a kluci z Příbrami mě pozvali, jestli tam chci jako dát dva tracky, že tam bude Tox, že tam bude Prýdeny, jestli nechci přijet. Jsem říkal, že jo, a seděli jsme vlastně s Toxem na té večeři před tou show a jedli jsme tu kulajdu a on říkal, tady je ta chvíle. Teď bych ten Rossignol nahrál. Kdyby tady bylo studio. Říkám, ale nebylo. Říkám, je tady za náma, oni ho mají kluci hnedka tady. Aha, takže jste to nahráli tam. Takže jsme to nahráli tam, no. Takže to bylo úplně jako skvělý. A ty jsi to teda neměl nahraný předtím? Já jsem to měl nahraný už. Takže on jenom nahrál svoji sloku. Nahrál jenom svoji sloku, jasný. On to napsal vlastně při té večeři. Hezky. Bylo fajn, dobrý. To je zajímavý, proč jsi říkal, že nepíše. Já na nějaké to rok a půl. Ale jakože třeba jsi to nenapsal celý, třeba si napsal jenom nějaký body. Tak... No on tam říká, že... Plánovat... psát texty, jak plánovat sex, že ho to nebaví. Třeba byl úplně v jiném rozpoložení. Bydlíš v Praze nebo? Jsem v Praze, já už bydlím 2 roky v Praze. Jak to? Tak já jsem se z Ostravy přestěhoval do Prahy. Z Ostravy? Tak protože jsem tam, nebo ještě jako studiu... V Ostravě a přestěhoval jsem se do Prahy. Kvůli ale jsi z Třebíče. Jsem z Třebíče, no. A tam jsi dělal u táty v restauraci? Jo. V Třebíči. Ano, no v Třebíči. A bydlel jsi při tom v Praze? Bydlel jsem při tom v Praze. Takový drahý hotel, no. Takový drahý hotel. Jako 2x za měsíc přijet. Aha, ok. A platit za to jako takový nájem, který platím, tak asi v pohodě, no. Ale tak to bylo náhodou, že jsem se objevil prostě u otce v práci. On tam začínal s tou hospodou. Aha. Já jsem tam vlastně z Ostravy občas jezdil jako si přivydělat. A pak vlastně jsem tam, protože do Ostravy už jsem nemusel tak jezdit, tak jsem tam byl častěji. Pak jsem tam vlastně jako zůstal. A tak no, pak to jako bylo, že neměl za mě nějakou náhradu nebo to. Takže se to tak táhlo, až se to táhlo skoro 2 roky. Mhm. Proto, ale měli jsme jako s Lukášem, se kterým, který točí klipy veškerý, tak jsme měli spolu ten byt, ale já mu nemůžu říct, že odcházím. No, takže jsem to. Takže jsem takhle jako haproval a konečně už jsem v Praze. Ty jsi studoval v Ostravě, pracoval v Třebíči a bydlel v Praze. No, to je trojúhelník. No a ta škola, to furt děláš? To furt dělám, no. Prodloužil jsem magistra teďka, jo. Ale já tam jako nejezdím už 2 roky. Nebo... A ty studuješ grafický design? Grafický design, ale... A neděláš grafiku, ale? Ne, já k tomu nemám žádný vztah, já jsem jako druháku řekl, že to dělat nechci a tam k tomu byli benevolentní a dělal jsem jenom hudbu, ale musel jsem si to samozřejmě nějak jako obhájit, proč nebo jak to dělám, musel jsem vysvětlit jako... To je zajímavý, že můžeš mít magistra z grafiky a neudělat grafiku. Ale to je, já myslím, že to je čím dál tím víc a si myslím, že se to děje i na Umprumce a všude. Mm-hmm. Tam prostě jako konzultuješ nějaký koncept, konzultuješ to, proč to děláš a myslím si, že to je jedině dobře, že se to takhle dělá, protože vlastně ve druháku zjistíš, že tě nebaví grafický design, ale baví tě tam být v tom ateliéru třeba. Mm-hmm. Mě třeba bavily ty konzultace, co jsme dělali, jako bavit se o věcech, o ostatních věcech. Mm-hmm. No a ty jsi nějaká asi největší část tvýho života zatím byla spojená s fotbalem, ne? Byla.
Už od malička. Kdy ty jsi to jako, ono jako se to o tobě ví, ty máš hodně jako referencí na fotbal, že jo? Mm. Vlastně i tvoje jméno na Instagramu 10 v poli, máš tady vytetovaný všude, jako nosíš Arsenal dresy a tak. Takže s fotbalem jsi začal kdy? Ale od první třídy si myslím, že to začalo. Táta tě k tomu vedl? Ty, já myslím, že to byl mamky nápad. Nebo... Fakt, jo? Myslím si, že mamka víc. Ale nevím, asi to bylo obou strany, teď nevím. To jsem se mohl někdy zeptat. Mm. Ale byl jsem v Třebíči a v 6. třídě přišla nabídka do Brna. A mamka jako neváhala s otcem, že tam půjdu. Mm-hmm. Takže jsem v 6. třídě, samozřejmě to bylo spojené se školou, takže já jsem v 6. třídě každý den dojížděl jako do Brna, tak do školy. Jako? Takže vlastně, jako když se podívám teďka na děcka v 6. třídě, tak si... A jak je to daleko? To je přes 60 kilometrů, myslím. Jo, takže hodina. No, takže vyjížděl jsem nějakých 5 hodin, si myslím, v 5 hodin, půl 6. A divím se, jako matce, že mě pustila. Mm. To bylo celkem jako mazec. No, tam se byl rok a pak přišli, protože my jsme trénovali vlastně dvoufázově. Mm. Tam už to bylo úplně jiný. A mě přišly jako nějaké růstové zranění už v tom věku. Takže jako kolena a tak dále. A po roce to vlastně skončilo. Mm. Takže jsem se chtěl na to vysrat, protože jsem z toho byl úplně demotivovaný. Jako, že už nehrou v tom jako velkým klubu, tak už to vlastně nemá smysl. Mm. A byl jsem ještě na nějakém výběru Třebíče, tam se ozval trenér z Jihlavy, asi nechci jít do Jihlavy, takže jsem šel do Jihlavy. Mm. A tam jsem byl do těch jako starších žáků, ještě v dorost ze začátku, ta první sezona byla ještě v dorostu. Už v 9 jsem bydlel vlastně na intru tam, v tom fotbalovém. Tam jsem vlastně potkával Tomáše, že jo, Kučeru, když chodil s Ačkem trénovat, yes. Pamatuju. A tak, no. A jak to skončilo, ta Jihlava, což bylo taky jako zranění, za zraněním záda, tak už jsem prostě jako skončil, už jsem šel hrát na vesnici. Hmm. Tam jsem tak dokopal. A... No jak dlouho jsi byl na tom intru? Na intru 3 roky, myslím. 3. A jak na to vzpomínáš? Vlastně fajn, tak jako hrozný bordel, že už... A nestýskalo se ti třeba, nechtěl, jako nevím, že jsi chtěl být doma prostě. Ne, vůbec. Ne? Já jsem byl na to zvyklý, že jsem nebyl doma. Takže to by se tam líbilo. Jo, já jsem nebyl zvyklý na to být doma. Já jsem si to ani neměl představit, být doma. Jak to? Já jsem byl zvyklý pořád cestovat, tak už od té 6. třídy jsem byl zvyklý, jako skoro nebejt doma. Já jsem přijel večer a ráno jsem zastával. Jasně. Takže vůbec jsem si jako to nemohl představit, že bych byl doma, takže já jsem se tam užíval. A pak jsi teda vrátil do Třebíče? Ten konec té střední už jsem bydlel vlastně doma. Jsem bydlel doma a pak začala vejška a to jsem byl zase v Ostravě. A co jsi dělal za střední? Grafický design taky, v Jihlavě. Mm-hmm. Všechno tak umělecký. Ale tak já jsem byl rád, že to... Nebo jsem za to teď zpětně hrozně rád, že to bylo, nebo to bych nedošel tam. No, to právě já jsem nad tím přemýšlel, že je takový zvláštní, že fotbalista studuje uměleckou školu. No. Já nevím. Tak to máš jako z rodiny, nebo? Vůbec, právě. To jsou všechno rejt a já jsem vlastně nějakým způsobem rejto. Ale, co rejto? Ale bavil, rejto, ty nevíš, co je rejto, ty bo. Rejto? Rejto. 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 Hrej fotbal, tak to dáš. Jo, to. Ne, to není s fotbalem nic společný. Hrej to. Ne. Jako takový lepší kretén. To jsem něco, něco jako lopata. No, to je vaše pražský lopata. No? Hrej to. Mm-hmm. No a já jsem pořád něco chtěl, pořád jsem něco vytvářel. Tak jsem si dělal talentovky, jsem musel mě kreslit. No. Jsi kreslil hezky. Právě, že vůbec. Takže ty jsi přišel na talentovky na střední a... Já když jsem se na to zpětně koukl, to je něco strašného, já nevím, proč nám přijmuli. Asi, že jsem cítili se jim líbil... potenciál. Asi jsem se jim líbil na pohovoru. To byla taková prdel na tom pohovoru, takže možná proto. To tak si myslím, že dopadlo i na vejce, že ten pohovor vyhrál nad těma pracema. Mm-hmm. Takže od fotbalu ke grafice krepu. Od fotbalu ke grafice krepu.
A ty vlastně jsi jeden z mála lidí, který přistupují k rapu jako nějak jako koncepčně, mm-hmm. že takový jako až umělecký, jako no, takový art rap, jako. Ty vole, to slovo úplně nesnáš. No teď už moc ne, ale jako já jsem si sjížděl tvoje klipy všechny. Jasně. A zjistil jsem dvě věci. Že jsi přibral hodně a že jsi zjednodušil texty a teď jako jsou jiný, jsou taky přímější, jako jako no, že no, jsi tam mluvil no. hodně spisovně, tak jako úplně básnicky až jako. Mm-hmm. No to byla ta věc, kterou jsem pak pochopil, že to asi není cesta, no. Ale nevím, proč jsem k tomu tíhnul, já jsem hodně četl. Mm-hmm. Co jako, jsi četl? Četl jsem básně. Jakože... Opravdu? No, jakože bavilo mě to. Mm-hmm. Co se sněješ, Milane, nepíši u vás. Nikdy no to je hezký právě, mě se líbí. Jako Manon Lescott třeba. Růže hozená do kostela. To byly jako zpěvy starý Číny. Takový jako jiňatky. A mě jako pěkný slovo baví. Baví mě. Mm-hmm. Baví mě pěkný slovo. A čteš knížky ještě? Nečtu právě. Nečteš? Ani jsem nikdy nečetl. Jsi četl jenom ty básně. Právě, to mě bavilo. Ti to někdo doporučil, nějaká holka určitě? Ne. To někdo mi to doporučil. Zálešák mi to doporučil. Jo. Lukáš. To už jste se znali? Jo, to už jsme se znali. On mi dal tu první knihu, kterou měl z bazaru, tak mi ji dal. A mě to bavilo a pak jsem... Co je? Já jsem se teď podíval, Václav Kadlec, já to nevzdám. Když si řekl, on mi dal tu první knihu, tak jsem si říkal, já bych ti mohl tady tu půjčit. Že bych se vrátil zpátky. No přesně, protože ty jsi to trochu vzdál, celý ten fotbal. Rozumíš? Ale ten fotbal se tam dál drží, víš co? Máš k tomu nějaký prostě upínáníčka. K tomu se dostanem. Tak si uděláme nějaký čtecí kroužek. No já teď čtu hodně. Ne, jako teďka to můžem číst. Jo. Chceš? Nechci. Dobře. Zdravím Vaška, on tady byl. Byl tady. No jasně. Fakt? No. Tak jsem si říkal, že to musím trošku jako zesurovit ten text a víc přímej text, což se mi asi povedlo, ale dneska jsem si pouštěl Karla Veselýho, má ten podcast, tam zase říkal, že jsem mu nic neřekl v tom textu, rozumím. Mm-hmm. Takže vlastně, ale já jsem tím to album, který jako teďka dělám, tak jsem právě chtěl, aby to bylo přímý, aby to nebylo tak těžký textově, protože to můžu dělat jako asi kdykoliv. Mm-hmm. To jsem jako nedělal, takový jako přímý texty jsem nedělal, takže to album bude prostě přímý, bude jednodušší textově. Ale myslím si, že takový text, jaký se tady dělají, není zase tak jednoduchý. Jakože teda... Těžký. Ty moje texty nejsou zase tak jednoduchý oproti těm textům, co se tady jako dělají. Že to není úplně jako to, co si poslechneš, mm-hmm. si myslím. No a víš, kdo je jako... A kdo je tvůj posluchač? Kdo je můj posluchač? No. Já nevím, jestli umím ty lidi jako tak definovat, ale myslím si, že tam je sběr nějakých lidí jako z umělecký, možná sféry a... Sféry jste jako mainstreamový? No, protože ty jsi říkal na Waveu v rozhovoru, že jakoby chceš, jako nechceš být alternativní, že chceš být takový no, mainstream, jasný. Že jo? Spíš najít ten jako střed toho a... No, jako chytrý mainstream prostě. No, myslím si, že mám posluchače víc jako náročnější. Že tam chcou něco jako víc. Jo. No, takže není to ten úplně... Ten jako posluchač, který zhltne jako všechno, si myslím. A ty chceš tady ty. Protože když jsi říkal, že jsi mainstream, tak chceš jako Hannah Montana. To je asi moc jako to je moc mainstream už. To je moc přitažený teďka, jako jak jsi to řekl. Tak spíš mi jde o to najít nějaký střed mezi tím. Mm-hmm. Nechci úplně, nebo mě, to je vlastně jedno, kdo mě úplně jako poslouchá, kdo si k tomu najde cestu, tak si k tomu najde cestu. Vůbec se jako neřeším... Jako když píšu texty, tak neřeším, kdo mě, jako abych to složil tak, kdo mě bude poslouchat. Mm-hmm. To, jako kdo se toho chytne, tak se toho chytne. Vůbec neřeším, kdo mě bude poslouchat. Mm. To nějak vždycky vyplyne. Ty jsi říkal v rapu podcastu, mm. že jsi neposlouchal rap? Neposlouchal. Což je zajímavý. Je to zajímavý, vlastně mi to štve. A tak to jsem tam říkal o tom. To není nic, co bych jako řekl novýho. No. Neposlouchal. A posloucháš teď? Poslouchám.
Já nevím, proč tíhnu hodně k těm ruským raperům. Aha. Nevím, baví mě ten jazyk. Jazyk je vlastně takový tvrdý, ale zároveň jemný. Mm. A to mě na tom... To mě na tom baví, to mě na tom nějakým způsobem přitahuje. Mm-hmm. No, takže ten ruský jako dost Němce, Francouze, Ameriku vlastně vůbec. Mm-hmm. Přijde mi, že ta Evropa má takovou větší duši v tom rapu. Mm-hmm. Že mě to k té Americe tolik netáhne. To Evropa je jakoby mladší a menší, no. No. V tom rapu. Je, no. Přijde mi taková rozmanitější víc. Hmm. Zajímavější. V té Americe... Zároveň, ale jako... máš takový, že jo, když si řekneš jako německý rap, tak si něco představíš. Ano. Francouzský rap, taky si něco představíš. No. Jako je to rozmanitý, ale zároveň je to dost taky jako podobný, víš co. Ale... jako přišlo něco nového, jako že je to něco nového než ta Amerika. Ne? Jo, to určitě. Ta Amerika mi přijde hrozně plitká nějakým způsobem. No tak záleží co, no. Protože tam je všechno, ale jako ten mainstream je plitký, no. Je, no. To všechno jako dokola. Ale to pak máš jako německý rap, tak je teďka pořád jako dokola mě přijde. No jasně. Já už vlastně nemůžu slyšet piano. Když tam slyším piano, tak to už je jako najednou. Už vím, že to bude znít stejně, jak ten, což ty Němci teď jako dělají. Mm. Nebo dělali už dávno. Dávno. No a když teda jsi začal rapovat, tak jak jsi vůbec věděl, jak jsi to dělá, jako, nebo co máš dělat? Jako. Nevím. Ty. No a jak jsi to udělal? Jsem začal. Jako. Asi mám k tomu nějaký jako cit. No ale tak třeba nějaký moment, jako, kdy napíšeš ten první text nebo něco? Nebo chceš nahrát první track, tak co jsi dělal? Storytime. Těžký vzpomenout. Já myslím, že jsem chtěl něco jiného. Že to, jak jsem neposlouchal vlastně jako nic nějak kvalitního, nebo tak jsem vlastně chtěl jsem asi nějakým způsobem jako znova jako začít dělat něco jako jiného. Aha. A to bylo tím, jako, jak jsem přišel na tu vejšku, že jsem chtěl jako se nějak změnit. No. Mm-hmm. Takže si myslím, že to byl ten jako hlavní impuls toho začít rapovat. A vím, že mě bavili skládat texty, bavilo mě. Takže jsi to bral jako nějaký vlastně koncept od začátku, nějaký umělecký jako performance vozovka. Já jsem to nebral. Že to jako zkusíš, nebo jako že let's go, I'm a... Ne, no to jak si myslíš, že to byl nějaký umělecký záměr, tak to vůbec jako to, jen jsem prostě chtěl zkusit úplně něco jiného, než jsem dělal. Jako v životě prostě. Jo, chtěl jsem se nějak posunout. Po rozchodu třeba možná. Taky ne, Váďo, taky ne, po rozchodu prostě. Cítil jsem se nějak na píču a necítil jsem se dobře ani v té hlavě už. Chtěl jsem poznat úplně jiný lidi. I když ty lidi z té střední mám rád, tak jsem chtěl poznat úplně něco jiného. Mm. Jsem chtěl, což se mi povedlo na té vysoké škole, najednou se řešil úplně něco jiného, než jsem řešila se jako najednou se jako ty mý kamarádi, který jsem jako poznal, se jako oblíkali najednou. Nějak se oblíkali, mělo to nějaký jako smysl. Mm. Tak dále, takže najednou jsem přišel jako tam, kam jsem chtěl, že jako poznám úplně něco jiného a že začnu jinak jako žít. Mm. Já si myslím, že to byl asi ten impuls, proč jsem začal si rapovat. No. Chtěl jsem něco jiného. Já myslím, že teď jsme na to kápli. No teď, to je krásná odpověď. Já jsem to vytáhl až z paty. A, no a tak jsi nevěděl, kam to jít nahrál, nebo něco, ne? Jako jak jsem, já... Nebo jsi nahrával doma? Ne, u Dikopa. Aha, no jsem tak vidíš, ale. No tak... Už ty z tebe leze. To se mě to... Dikopa, no, tak ten mě pomohl z začátku. Já myslím, že jsem mu ozval sám. Mm-hmm. No určitě, jak by on ke mně přišel. Já jsem se mu ozval a tak znáte Dikopa, no, tak ten pomůže mnohokrát. Když může.
mnohokrát mi pomohl se vším. I když nemůže, tak pomůže a mně přijde. Takže mi pomohl od začátku vlastně. Že vlastně. A ty jsi mu napsal, hele... Mám track, chci ho nahrát. Yes, a vůbec jsem nevěděl, co... A jak dlouho třeba je tady to od jako momentu, kdy jsi vydal třeba první klip? První klip? No. Rok a půl si myslím. Nebo byl, co byl první klip? Ale první klip? Je to, jak tam je ta Mitsubishi? To je první je to, klip? No, to, dejme tomu, že to je oficiální, jako můj nějaký začátek. Mm-hmm. Něco vzniklo, ale to bylo takový, jako, to se nebralo vážně, ale oficiální jako klip byl s tím Mitsubishim a... Ale to trvalo rok, než jsme to vytvořili všechno. Tam bylo jako s Lukášem spousta debat a příprav, jak to všechno uchopit, tu naši spolupráci. Mm-hmm. A až jako po roce to klaplo. Mm-hmm. No a kdybyste měl popsat tady ten vztah, jako, co má, že jako Rohony jsou vlastně dva lidi, jak jsi říkal. Jasný, jsou no. Jak bych to popsal? No. Popsal bych to asi tak, že... Že jako on tam má... Stejný slovo jako ty? Ano. Máme úplně jako stejný slovo, na všem se domluvíme. Mm-hmm. Všechno děláme na půl, vždycky je nějaká debata. Já se starám o hudbu, on se stará o veškerý vizuální obraz, který jako lidi vidí. A to je dost zajímavý moment, kdy jako většina lidí buď, když rapuje, tak se buď najde, buď jsou úplně sami, nebo si najdou jako dalšího rapera, mm-hmm. nebo dalšího producenta, a ty jsi snažil jako... Je to jako divný, je to nezvyklý na to, co se tady jako, co se tady udává, co tady děje. Ale je to vlastně to nejlepší, co jsem mohl mít, no, nebo co můžu mít. A to se neřešíš jako, neřešíš člověka, který ti bude točit klip, no. No, jakože všechno. A to vás nějak jako napadlo, nebo to nějak vyplynulo? Lukáš chtěl... Že vy jste spolu chodili do školy, že? No, já jsem ho jako oslovil ESI, jestli mi neudělá klip, protože že chci začít jako s hudbou, nebo že se nějak o to snažím, a protože jsem věděl, že on na té vejce dělá video, tak jestli mi neudělá video. Jo. A pak jsme si dali jakou procházku dvouhodinovou po Ostravě a on mi jako řekl, že vždycky si přál někomu dělat jako... Art direktora. Takhle, ano. Takže tak to vzniklo, no. Mm-hmm. A pak byla jako rok taková rešerše, rok taková práce, než to celý vzniklo. A zapadlo to, co chceme dělat. Řešili jsme ten prostor, řešili jsme tracky, které tam budou, tak dále. Takže to tam. Měli jsme na to D-Copa, ten mix, takže všechno jsme měli a mohlo to začít. Mm-hmm. A začalo to vlastně pěkně, no. Protože už při prvním teaseru se vlastně ozval Nobody a to neslyšel ani můj rap. To je zajímavý. jakože tam byl jenom nějaký zvuk? Byl tam zvuk z toho beatu, záběr. A on už napsal, že ho to baví. Nice. Byl pěkný. Pak jsem byl z toho nervózní, jestli to bude bavit s tím rapem. Jasně. Což teď, když to zpětně poslouchám, tak je to jako fajn, ale... Vlastně rapově to není zase tak taková. Byla to divočina. Myslím, že to nemělo nic extra. A tak asi mu to tak přišlo. Asi to tak bylo. No, takže tak. Takže už od první chvíle, kdy jsme to vlastně jako vydávali, ten první projekt, tak jsme věděli, že to najednou někoho jako zajímá. Což byl dobrý impuls. Ale bylo na hovno v tom, že jsme byli v Ostravě. A tam se nic nedělo. Takže jsme řešili po nějaký době, jak vlastně jako z toho ven. A hledali jsme pořád, jak tu hudbu jako podpořit v tom, aby se dostala mezi víc jako lidma, co udělat pro to víc. A najednou se ozval Jakub Nobody, že zakládají ten label. Takže to byl pro nás jako největší impuls přestěhovat se do Prahy, a proto jsme se přestěhovali do Prahy. Ale ty už tam nejsi na tom labelu. Nejsem. Nějak jsme se prostě neschodli, no. Na spousta jako věcí, co jsme od toho očekávali, nebyly. No. Nebylo to, co jsme jako očekávali. A co
No, to je právě zajímavý, protože něco podobného si říkal na tom Waveu, že jo? A mě hned napadla doplňující otázka, která tam nepadla, a to je, co ty vlastně chceš po toho labelu? Já jsem čekal asi větší zápal. Čekal jsem větší zápal od Jakuba. Přišlo mi, že ta spolupráce byla taková, že jako jsme nahráli ten track a že jsem šel do toho studia jenom nahrát ten track. A tím to jako skončilo. Čekal jsem, že to bude jako víc. Že do toho bude víc zapojené. No, víc, ale vlastně jako ten Jakub mi dal hrozně moc. Mm-hmm. Naučil mě pracovat s hlasem. Etabloval nás do toho rapu. Takže já jsem mu za to všechno vděčný. Mm-hmm. Za to, ale představoval jsem si, že to bude prostě jiný. Mm-hmm. Takže takhle. A pak už to došlo tak, že už jsem si říkal, že nebo s Lukášem jsme si říkali, že bude lepší, když budeme sami. Že je nejlepší, když si všechno děláme sami. Když si zařizujeme všechno sami. Mm-hmm. A když jsme sami vlastním jako pánem. Což si myslím, že je asi nejlepší. Mm-hmm. Než se na někoho spolíhat. Nebo něco od toho očekávat. No zároveň, ale si myslím, že pokud právě může být nějaký ten ideální případ. Povídej. Tak jako ten label. Jako pořádně sereš do nějakého labelu. Ne, tak já to myslím tak obecnějš. Chápeš? No. Myslím jako konkrétně. Chápu. Ale myslím si, že jako ty říkáš, že je lepší si všechno udělat sám, a já si třeba myslím, že kdyby někdo takový, nemluvím o nikom konkrétním teď, ale kdyby někdo takový byl, tak si myslím, že jako je lepší si jako nedělá všechno sám, že tak řeknu, víš co. Že prostě ten label, když funguje, tak ti může dost pomoct, jako v hodně věcech prostě. A ty třeba něco děláš dobře a jako spoustu věcí můžeš dělat dobře a máš nějaký svoje silné stránky, ale každý má nějaký svoje slabé stránky. A přesně podle mě v ideálním případě ten label by ti v tom mohl, jako víš, že by ti pomohl vylevlovat ty slabé stránky. Jako si myslím, že label může být dobrá věc. Já neříkám, že není špatná věc, ale... No, jsi řekl, že je lepší dělat sám. Jo, no jako... Nevím, fakt si nedokážu představit, že bych šel pod nějaký label, no, i když vím, jak to myslíš, ale nevím, fakt bych si to nedokázal nějak představit. Hmm. Asi. A v těch klipech jsou většinou japonský auta vytuněný. Mm-hmm. To je náhoda? Není. Většina. Tak to bylo jenom, no vlastně ve dvou. Bylo to v tom Kravíně? Bylo tam to Toyota a Mitsubishi. No. A ty máš i Mitsubishi vytetovanou na tváři? Tak Mitsubishi, na líci? Jo, tak to bylo našich první auto, Mitsubishi. Takže už odmala jsem k tomu nějak tíhnul a moje nejoblíbenější. Jako vážně. Jo, tak pořád to máš jako, tak jak to je to první auto, tak to máš jako před očima. Já jsem se už od malička zamiloval do jako Lanceru. Spíš Lancer konkrétně jako do té řady 9, ale i ta předtím je jako nádherná, ty všechny jako řady pod tu devítku jsou nádherný. Mm-hmm. Takže to bylo tak, že Zálešák zařídil halu a řekl mi, že tam jsou auta. Že ten týpek spravuje auta z Anglie a že to je Mitsubishi Lancer, a říkám, to si děláš prdel, ne? No, takže to zapadlo krásně. No, první projekt, co jsme vydali, tak je s autem, který jako miluju. Yes. Plně jako pěkně to zapadlo, i když úplnou náhodou. Takže nejseš jako nějaký fanoušek tunerů. I když ta estetika tvoje trochu, teď bych řekl, že je rychle a zbesile. Trochu. Ne? Já si žádnou estetiku asi neřídím, já se oblíkám tak... No ale že bys tam pasoval trochu. Pasoval. Že by byl třetí. Nějaký pouliční závodník prostě. Abys mohl startovat ty závody takhle těma rukama. Jenom startovat, ty jsi žájzl. Ne, to bys tam byl místo toho nuža krysa. Čurák byl, aby mi tady budete říkat, že bych jenom startoval. No. A ty máš i tady kerku, ne? To je na pneumatik, ne? To je z Continentalu. No. To je slogan Continental. Yes.
Jsem si to googloval dneska. Jo, fakt? No. Tak já jsem pak, jako, když jsem se díval na ty klipy, jak jsem zjistil, že ty jako asi neděláš věci moc omylem. Mm-hmm. Takže jsem si začal googlovat všechny nápisy, co tam máš. Zjistil jsem, že spoustu tvých tracků se jmenuje podle kopaček. Jo, tak to byl ten první ten. A ještě jsem nějaký kalhoty a tam bylo taky Vapor. Tam bylo Superfly. Superfly. A to jsem musel dělat ty kalhoty, protože jsem dělal zálešák všechno. Yes, protože jsem je nenašel na internetu. Aha. Takže si dělal ty hadry vlastně takhle. Jo, ale teď už míň. Mm-hmm. Ale už není to merch, to je jenom jako je to jeden jenom kousek piece. Prostě. Je to jenom piece. A ty máš vlastně i tu slavnou hlavu. Slavnou hlavu. Hlavu mám. Kterou tady dneska nemáš. Je ti ještě podobná? Není, tak říkal jsem sloustlo, že kamarádka moje, která se mnou studuje, stejný ročník, bydleli jsme spolu i jako v rámci toho studia na bytu. Yes. A ona to dělala jako školní projekt. Bakalářskou práci. Tvojí hlavu? Jo, jo. Nice. Kámo, a viděl jsi takový ty japonský, jak dělají třeba jako peněženky a je to jako část vlastně pusa? No, viděl. To je podobný, ne? No je, no, ale tak tohle je celkem velký měřítko. No to jo, no. No tak dělala to poprvé. A ona ti odlila hlavu? Jo. Super. A jak to bylo? Dobrý? Tak bylo to úplně na hovno. Jako stečil hlavu do kýble? Ne, ona mě jako naplácala tou sádrou. No. Pak to ještě něco a já jsem musel... Sádrou, jo? Sádra je tam, no. To je to hlavní. A... No protože to je na formu, že jo, sádra. Ale ono se to může dělat z nějakého ještě... Já nevím, ale používal nějaký fášek sádru. Pak tam dávala tu... Ty piče, že jsi měl sádru v hlavě. Na hlavě sádru. Sádru v hlavě. Ale bylo tam hrozně moc lidí, protože všichni chtěli jako pomáhat, protože ona to dělala poprvý a, yes. A všichni tam byli. A hned jako, hlavu. Hned hlavu. Ty vole. A hlavně, bezpečí. A tak mi to naplácali na ten ksich. Hmm. A teď všichni odešli. A já jsem se nemohl hejbat. Ty jsi tam zůstal sám. Já jsem aspoň, jako ze začátku to bylo příjemný, že tam okolo jako mluvili. A jak dlouho jsi to měl na té hlavě? Hodinu. Ty krávo. A oni vypadli a nemůžeš se hejbat prostě. Mm. To bylo... A těžká hlava, věc, těžkne. Těžkne. Kordy, když ti zacpou třeba nosní dírky, to je no. Jediný, co můžeš dejchat. To jak jste Game of Thrones, jak mu tam vylije tu korunu, rozstaví a vylije mu ji na hlavu. Nevidím, neviděl jsem. A to fakt je těžký. No je, tak já jsem to zde... Ale pro umění se vydrží to. Tak já jsem věděl, že to bude krutý, tak proč ne? Ona už je dost taková, jako má nějaký stopy času. Jasně. Takže... Ta hlava je starší už. Je. Má něco za sebou. Vypadá, že je starší než já. Mm. A... Aspoň vidíš do budoucnosti. Mm. Jak budeš vypadat? Jakože kus silikonu mi tady bude volat. Přesně, budeš uřízlej krek trochu. Trošku, jen trošku. Chce to zalít do něčeho, aby to už bylo... Do betonu. Do betonu. Spíš do něčeho průhledního. Yes. To mimochodem mám pro tebe dáreček. Ty krávo, tak to jsem nečekal. To jsem dlouho nedělal. Ty já jsem to vytasil jak zbraň. To jo, no. Máš to i s podpisem. Děkuju moc. To je tvůj podpis. Jo. To je ručně nebo to je vytisklý? Ručně, ručně. To je ručně? Jo. Každý ten podpis byl jiný trošku, protože to... Nice, dík moc. Hm? Dva byly archivní, jsme nechali a dva ještě nám zůstaly. Je to pěkný tričko. Je to pěkný, jo. To je takovej ten, jak se jmenuje? No to je jedno, ten grafik, co dělal toho starého Rafa. A já si to nespomenu. Teď nevím. No a co ty kérky? Máš teda na krku tohle a tady máš tu desítku? Tak desítka je to, že každý fotbalista si drží nějaký svoje číslo. Jasně. A přesto nejde vlak a má to celý život. A já jsem si to chtěl... A ty jsi měl desítku? No, ty. Už od malička, od prvního zápasu. Což je nejlepší hráč většinou. Ne? Ten nejkreativnější bych řekl spíš. Hmm? Tak desítka je většinou jako nejkreativnější hráč. A... Rashford třeba. No spíš Ezil třeba, že jo? Spíš Mesutek, no. Jo, ty máš vlastně na toho Mesuta, viď? No, ale tak můj vzor byl vždycky jako rosický. Jo. Tak to je hezký. Jsem jako... Proto fandíš Arsenalu? Ne, to se úplně sešlo. Já jsem fandil Arsenalu dřív, než
jsem měl oblíbenýho Rosickýho. Aha. A on najednou přestoupil z Tiboru si do Arsenalu, což to zapadlo jak a kolik prdel na hrnec. 24. Yes. 24. Měl zprávdu. No. Takže to tam bylo nádherný pro mě, když přestoupil do Arsenalu. A on moc ale tam... Vždyť tam byl vždycky nejlepší, když nastoupil. Když nastoupil. Láďory, to nemáš vůbec nakoukat. Mistr doktor. No. No tak jo. No. To je jako smutný. FC Motol. To je smutný. Co je? Ty jsi neviděl tu šálu? Co je? FC Motol? Já vím, ale ty... Ale tak ty používáš ty hlášky, který prostě jako... Já se snažím odlehčit. Já jsem je slyšel milionkrát. Je to pravda. No prostě tu desítku jsem si chtěl potvrdit v tom rapovém prostředí, aby mi ji nikdo nesebral. Tak jak... Tak to je docela bold statement, ty vole, jako. Tak to bylo i ve fotbale, když přišla nová sezóna a začal se rozdávat číslo, tak chtěl jsem být první, abys měl... Jo, takže tam jde o to jenom, že jsi to vzal první. No. Ne, že jsi nejkreativnější. Seš? Ne, tak... To tak jako tam už mezi těma klukama už jako... V tom rapu to vyjel... myslím. Počkej, ještě jednou, promiň, řekni to ještě jednou. No, že jsi chtěl tu desítku zjít v tom rapu. No. Takže v tom rapu jako taky nejkreativnější. Tak to vidíš, ne? No. To je ale hezká symbolika, která by mě nenapadla třeba. Ohledně ty desítky. No. Hmm. Hlavička. Je to hezký, tak, no. Tak tam musíš vždycky všechno lušit s Rohanem. On ti nic moc neřekne sám a musíš se na to přijít. Já mám radši, když se na to lidi přijdou sami. Díky, že jste se dívali nebo poslouchali až sem. Pokud chcete poslouchat dál, celý podcast najdete jenom na herohero.co/verynice. A dál jsme řešili například, proč bych chtěl mít desku s DJ Vičem, co znamená jeho tetování, jaký měl zážitky z hospody při práci. Řešili jsme taky jeho fotbalovou kariéru. Přesně. A nebo třeba... To jsme řešili na začátku, ale... To nevadí. No, ale řešili jsme třeba taky tu vážnost v hudbě versus sranda na TikToku. Je to tak. Takže herohero.co/verynice. Vlastně nějaká symbolika jako zálešáka, který to má jako svoje jméno. Instagramový. Continental? No, ten The Future in Motion. Jo. To je Instagramový jméno, to jsem si dal kvůli tomu. Mm-hmm. Kvůli němu. Mm-hmm. A Mitsubishi to jsme probrali. Co? Nic. Mě napadlo, že by se jmenoval nějak jinak, víš. Jak to myslíš jako jinak? Nevím, skočím z okna třeba. Tak bys měl skočím z okna. Ne, já se omlouvám. Jako takhle, ne. Je humor. Tak to je hospodský humor, který ty znáš. Protože jsi v hospodě strávil nějakou dobu. Nějakou dobu jsem tam pobyl. A třeba jsi tam i točil TikToky, který teď si dal pryč. A mě to třeba mrzí, protože já jsem... Mně se to líbilo. Mně se to líbilo. Myslím, že to bude takový víc smooth teda. My sdílíme tady s Adamem jednu společnou vášeň. Drogy. To jsem neměl na mysli. Kdo si myslí, že je Zdeněk troška českýho rapu? Zdeněk troška českýho rapu? No. Počkej, ty vole. Počkej, to musí být opatrná odpověď a musím nad tím zapřemýšlet. Zdeněk troška českýho rapu. Sleduješ český rap? Sleduju, jakože, jo. Zdeněk troška, tak to musí být někdo, který se snaží být vtipný, ale není to vtipný. Někdo, kdo to bude vážně a není to vážně. Milan už ví. Milan už odpověď má připravené. Máš? Nahoď mi. Jako když, já nevím, kdo to byl, kdo měl kapitánskou pásku, zaslali Olajinka. Měl? Kapitán za Slávy byl prostě Černoch. No. Tak jako ty vole, jako tak tam jako to ti... tam to prostě nemohli zkousnout. A já jsem stál za tím barem a říkám, jako má cenu něco říkat. Ne, tak zajímalo by mě, co se dá, mě by zajímalo, co se dá z tak zkušeného člověka vyždímat. Tyvo, mě by zajímalo, co by si vždy mal z tebe spíš. Jako proto, co chci zabít, proto, co bych chtěl zabít, tak by mě zajímalo, co on by tomu jako předal, protože vím, že těch zkušeností má hodně. Co by jako do toho beatu dal?
Počkej, to bych chtěl říct, že nikdo neměl poznámku k tomu, k těm tetováním na obličeji. Z těch místních ne, zatím. Ale když tam přijel někdo jako novej, tak se ptali. Ale já jsem říkal, jako nezlobte se. Máte na Mitsubishi? No. Nebo na co se ptali? Jako, co znamená ta desítka, jako jo. Lionel Messi, to určitě ty píče. No to je 10 lidí, že jsem zabil. Ne. Jsem seděl 10 let. Ne, to není ono. Nejlepší to je, vy tady točíte jenom desítku, že jo? To je ta vola, to je ta perla, která tě rozbije. No ale jak jsem narážel na ten, tak jak to tady je, tak tady, jak už jsem zjistil za tu dobu, co se v tom pohybuju, tak každý rapper musí být jako gangster, musí mít špatný život už od začátku a to je ten, pro ty diváky, jak jsem zjistil, tak je to nejlepší postava té rapové scény, že měl teda těžký dětství, vyrostal na ulici a to je ten jako pro ně největší gól. Že on přijel tady na podcast, jdeme do výtahu a on řekne, a kdo byl ten? Kdo byl ten? Podle tady ta ulice, jak se jmenuje, ne? No. A on řekne, a kdo byl ten? Při tečky, ne? Kdo to byl? A já jsem vůbec nevěděl, jestli to myslí vážně, jestli po mně chce tu odpověď. Jako. Tak jenom. A já říkám, já nevím. No, to je zajímavý. To je hustý, to by se mohli. Jsme se potkali na tom natáčení, já mám na sobě sako a on z ničeho nic řekne, já nemám rád saka.